A co je to za lidi, co s nimi budu pracovat? Standardní paka! Ano, IT? Zkoušeli jste to vypnout a zapnout? Já to zapomněl zapnout. Halo, IT? Dobrý den, mám asi něco s počítačem. A zkoušel jste to vypnout a zapnout? Ne, já to zkusím, děkuji. Ráno se stalo. Chtěla jsem to zapnout a vypnout, ale nepomohlo to. A máte to v zásuvce? Já se podívám. Pardon, děkuju. Ráno se stalo. Ano, myslím, že to byl Tolstoj, kdo řekl, zdá se, že máme hosty. Divný, ta o počítačích neví vůbec nic. Cože? Co děláš? Nic, proto si vždycky vařím 2 hrnky. O čem jsme to vlastně mluvili? Že neví vůbec nic o počítačích. Cože? Tým. Už to slovo jak zní, tým. Možná si říkáte jeho rodina. To je AT. Body, Doyle, Tiger. Ten z řetězu. Je jich spousta. No tak jo. Takže jednou jsme se hrozně opili. Jo. A v tom opilství jsme si objednali 2 prostitutky. Ale když přišli na hotel, tak jsme dostali strach něco dělat, tak jsme je vzali na pouť. Vážně prima holky, napočítali nám jen polovinu, ale kolotoče jsme jim museli platit. Tak jsme tady. U tebe. La maison de la femme. El casa del signorita. Das Haus die Frau. Díky, Roji. Chtěla bych ti Tak dobrou. Osamělej samotář na cestě samotou. Ahoj holky, já jsem Morris Moss, nebo jenom Moss. Zvuk je asi trochu nekvalitní, ale to je tím, že tohle točím u mámy na záchodě. Dívá se na Diagnóza vražda a má zvuk naplno. A já jsem z toho na hlavu. Ale nebojte se, i když sedím na záchodě, tak ho nepoužívám. Co je? Jsi? No co? Co tam děláš? Asi kakám, ne? Nech mě být. Tak nezapomeň spláchnout, ať to neucpeš jako vždycky. No jo, nech tohle mi děláš pokaždé, když tu jsem, teď mi to leze zpátky. Už se vám to někdy stalo? Ode dneška se číslem 999 na pohotovost nedovoláte. Ale to není jediné, co se změnilo. Je to paseka. Jste připraven tomu čelit? Jo. Řekněte konec stresu. Konec stresu. Kdo bude na konci pracovní doby stresovaný, dostane padáka! Dobrý.
Já nerad. To nic. Ještě kousek. Takže. Není vám nic? Tedy, jak jsem řekl. Sku! Debile! Co tady blbneš? Ty blbej! Ty... Myslíš si, že v těch... botách jsi nějaký chlap? Tak to ne! Jsi jen... ty! Pole, znovu vás přijímám. A vy, Jen, vy jste v prdeli. Útok. Hezký spořič. Děkujeme. Takhle jsem odnesl ten monitor. Sedněte si. Děkuji. Já jsem totiž tu holku jednou někam zval a ona že ne, hroznej trapas a vždycky, když tam jdu, chová se, jako bych byl nějaký sexuálně frustrovaný kretén. A tohleto? Blik, blik, blik. Pak čekám, chvíli nic a potom 2 bliky. Díky zlepšené interkonektivitě našeho počítačového systému. Počítače, jo, výborně. Ale když už tady mluvíme o počítačích a nebo o té počítačové hatmatilce, musím říct pár slov taky o právnících. Oni omezili byrokracii. Naskoč si! Díky. Tito 3 lidé prokazují znovu a znovu, že právě oni jsou na svém místě. Uklízeči záchodů! Záchody! Správně, záchodáři! A jo, hele, já už jsem pár holek měl, znám to. Nebudeš vědět, že tu jsem. Výborně. Tak, jsem strašně rád, když věci fungujou. Podívej se, jak to jde lehce. Okamžitě to nech! Kriste pane, promiň, ale musíš si prostě dávat pozor. Jo, dám si pozor. Jak bych jí mohl nervovat? Ahoj! To nevím, je mi divně. Mluvil jsem sprostě jako nějaký dlaždič. Proč se tahle věc nikdy nedá otevřít? Pane bože, Mosi, všichni se uklidněte. Opravdu, hele, Mosi, co jsi měl dneska k snídani? Mysli lentilky. Slyšel jsi to? Já nevěděla, že lentilky dělají taky smysly. To ne, jsou to lentilky zalité mlékem. No, nazdar. Proboha, to snad ne. To snad ne. Dobré jitro. Uvařila jsem ti čaj. Děkuju, mami. Mami? To je zajímavé. Ahoj. Jsem Roy. A i ty.
Šéfová mě posílá, jestli nepotřebuješ udělat něco osobně. Osobně. Takže kdybys chtěla... Tady je vizitka. A kdybys chtěla něco udělat s počítačem, tak klidně zavolej. Telefonem, to je číslo mobilu. Nemusíš se prokousávat tím automatem. To zdržuje. Dobře, děkuju, Roy. To já rád. Judy. Já nejsem Judy, jsem Julie. Judy? Máš návštěvu. Prý si od něj máš vzít vizitku. Potřebovala. Počítač se rozbil. Je to PC nebo Mac? No a co s tím je? Rozbitej! Jo, a rozbil se jak, Judy? Bum, velká rána. Velká rána? Jaká je přesně povaha problému? E-maily. Judy, dochází mi baterka. No. Kde je Roy? No, Roy zemřel.